Náš klub je proti tomu prodeji, jsme se dohodli na zasedání klubu, ostatně stejně asi jako naprostá většina klubů, takže když mě osobně pan ředitel Pašek poslal nabídku na to, že by bylo možno odkoupit z její strany, že zájem o odkup, tak po všech těch vyjádřeních, která proběhla, jsem mu napsal, že město o ten prodej za těchto podmínek nemá zájem. Politické hnutí ANO, respektive zastupitelé za tento subjekt zvolený, jsou proti prodeji. My se teda bavíme o prodeji, ale my jsme zatím ještě žádnou nabídku neviděli. Pouze v médiích a pouze zřejmě na stole vedení města se objevila možná akvizice, kdy za 500 000 000 chtěla společnost EOP koupit tepelné hospodářství. Jedná se o městskou firmu, o městský majetek, který vrací své finance zpátky do městské kasy, to znamená, je to velice výhodný majetek. Já jsem při jedné z tiskových zpráv upozorňoval na koaliční smlouvu, ačkoliv jsme v opozici, kde je článek, který hovoří o tom, že prosperující majetek se nebude nikdy prodávat. Najednou se objevila možná akvizice o prodeji tepelného hospodářství. Myslíme si, že by bylo vhodné, kdyby pan primátor zveřejnil, jaké všechny dopady by tato akvizice měla nebo mohla mít na město Hradec Králové. Podle mého názoru by se to občané tohoto města dozvědět měli. A zároveň se ukazuje, že přichází doba, kdyby pan primátor měl zveřejnit svoji smlouvu, kterou má jako člen dozorčí rady v elektrárnách v Opatovicích, protože se ukazuje, že se dostává do výrazného střetu zájmu. Prodej tepelného hospodářství nepřichází pro náš klub vůbec v úvahu. V minulosti jsme již dvakrát aktivně zabránili prodeji, budeme se chovat tentokrát úplně stejně. A ten důvod je jasný. Jestliže mi někdo nabízí 500 milionů, k tomu mi řekne, že na všem zákazníkům všechno sleví, slevní cenu, tak mě to se zdá trošku podezřelý, protože na Ježíška už dávno nevěřím. Náš klub ze zásady dlouhodobě zastává názor, že činnosti pro město, které potřebují všichni obyvatelé, by si město mělo vykonávat prostřednictvím svých organizací samo. Z toho vyplývá samozřejmě, že jsme se už od začátku, už od 90. let, od doby, kdy poprvé nám Opatovická elektrárna nabídla odprodej, nebo odkoupení tepelné hospodářství, jsme se stavěli proti. Jednak se domníváme, že je to činnost, která úzce souvisí s funkcemi města, a ve výsledku je to i činnost, která je pro město jako jedna z mála výnosová, zisková. A proč se zbavovat vejce, slepice, která nese zlatý vejce? Já si myslím, že výnosy jsou poměrně slušné, jdou do městské pokladny, případně jdou na akce, které město podporuje, a nedává tam peníze samo, dává to přes tepelné hospodářství, to znamená, cena tepla je v rámci České republiky jedna z nejnižších, přitom ta organizace vydělává poměrně slušné peníze a z toho profituje celé město, takže proč to prodávat, je to úplně zbytečné. Tak zastupitelský klub TOP 09 měl ve svém programu neprodávat tepelné hospodářství, proto je tato otázka pro něj zcela jednoduchá. Samozřejmě držíme svůj volební program, nedoporučujeme prodat tepelné hospodářství. V koaličním prohlášení je prodávat subjekty a věci, které jsou neperspektivní, ale nikoliv zdravé podniky. Takže z tohoto důvodu si myslíme, že by prodáno být tepelné hospodářství nemělo. Naši předchůdci udělali dobrý krok, když se rozhodli na rozdíl od Pardubic ku příkladu tepelné hospodářství neprodávat. Myslíme si, že má velkou stabilizační roli v tvorbě ceny tepla. Klub ODS nepodporuje prodej organizace tepelné hospodářství. Považujeme tuto organizaci za potřebnou pro obyvatele města, protože sdružuje vlastně odběratele tepelné energie, může za ně vyjedná pro ně lepší podmínky, stará se o majetek města, o rozvody po městě velmi dobře, takže v současné době si myslíme, že není čas na to tepelné hospodářství prodávat. Prodej tepelného hospodářství nepodporujeme, a to z toho důvodu, že město musí mít páky pro to, aby bylo schopno udržet to základní, co obyvatele potřebují, a to je tepelnou energii tady ve městě na příslušné finanční úrovni, dostatečné ekonomické úrovni.
takže s tímhle nepočítáme. Já osobně si myslím, že prodej celého Pardubické elektrárny a celého tepelného systému bylo chybou pro město, protože mohli jsme ovlivňovat prodej tepla pro město, pro obyvatele a kontrolovat líp i tržby. Tak my s ním jednoznačně nesouhlasíme, máme tady i zkušenosti z minula s vodárnami, vidíme, že to nedopadlo vůbec dobře pro město Hradec Králové. Také tam byly závazky toho, že se nebude zvyšovat cena vody o víc než o inflaci a můžeme vidět, kde to je v reálu. A myslíme si, že to je naprosto strategický podnik, že bychom se neměli zbavovat rozvodů těch sekundárních a naopak město by si mělo nechávat možnost pro alternativní možnosti zásobování teplem, ke kterým určitě do budoucna dospějeme, protože uhlí není věčné.